Přátelé, vítám vás u nové epizody Rimworldu. Minule jsme skončili velmi kriticky. Máme na lůžkovém oddělení stále tři těžce nemocné. Cizinče, prosím tě, doufám, že léčíš Jana. Jo. Taravo, kde seš? Taravo, ošetři Fafinu. A Vlčák je taky dobrý lékař, ale ten nám sám nepomůže, protože leží. Tak, Jane, věříme ti. Měli jsme nakoupit antibiotika. Ach jo. Oni teda ve hře jsou, ale přiznám se, že jsem je dosud nemusel použít. Tarava si zatím spí se svým králíčkem a ježkem a na ošetřovně nám umírají lidi. Ach jo. Jo, tak Jane. S infekcí v těle ti nepomůžem. Tady se dá jenom doufat. Což znamená, že Fafina to dá a Vlčák... Vlčák taky, hotovo. Vlčák už je za vodou, co se týče ruky, ale ten mor, to je horší. Tam je to až kritický. Tak já ne, no. 92%. Věříme ti, ale přesto, že ti věříme, tak si myslím, že dostaneš mramorový náhrobek. Páč, tak nějak už se s tím počítá. Jako, byl si fajn, měli jsme tě rádi, teda máme tě rádi. A samozřejmě si vždycky byl seš, zdůrazňuji, seš. Super přítel do nepohody, ale řekněme si na rovinu, že... No radši nic. Ne, víš co, Jane, v pohodě. Je to v pohodě, nestresuj se, bude to dobrý. Tak, podívej se, Jane, je to v pohodě, už ti děláme nouzovej náhrobek. Zdůrazňuji nouzovej. Ale budeš teda asi jediný, kdo tady bude mít páč, tady to pak musíme vytěžit. Je, hele, myslíte, že budou mít antibiotika? Nemají. Mají hodně léků, to je super, ale nemají antibiotika. No, to můžeme prodat, tohle si necháme, to si necháme, ztrácí Zincova pistolet, aby se někde měla snad i vystavit. Jo. Valisačko, co je? Jo, ty seš depresivní a ještě k tomu jsme prodali vězně, no jo. Aby se nezbláznila. Tak Jana, jak jsi na tom? Přežiješ, bezvadný. Fafina taky přežije a Vlčák, tomu věřím. Pleasure Cruiser, výletní loď, tam by mohli mít antibiotika. A nemají. Dobře. Tak aspoň prodáme, no neprodáme cigára, teď je fakt potřebujeme, ne. Tak jo. Jo, tak ale stejně, už tady určíme hrob pro Jana. Už to tak mělo bejt. Má kvalitní sarkofág, tak ať si nestěžuje, pane bože. No. Tak dobrá, situace se nám stabilizovala. Zdá se, že všichni přežijeme. Dokonce i Vlčák. Tak bychom možná měli zvážit, jestli neuděláme někde tu novou jídelnu. O, obchodníci, no dík. A návštěva, tak uvidíme. K obchodníkům určitě pošleme Ileana, ten to nějak zvládne. Zvažuju dát pryč tuhle turbínu a místo ní... Tak kde si uděláte teda tábor? Tady někde až, no dobře no. Ach jo. No a místo turbíny to tam rozšířit. A udělat tady průchozí velkou jídelnu, která by byla napojená na tehle hlavní sklad. Jo, tak co máte? Blbiny. Samý blbiny. A alkohol po minulý zkušenosti fakt neberem. Ale mají vycpávanýho bobra, to se mi velmi líbí. No dobře, tak nic. Rozumíte mi, takhle to napojit rovnou na skálu a udělat tady obří jídelnu, která bude napojená na sklad.
A zároveň to bude napojený na mešitu, což samozřejmě je vždycky praktická věc. Jo. Jo, to by byl výborný nápad. Ale bylo by to ve finále menší než tohle, takže zas tak výborný nápad to zjevně není, ach jo. No nebo přesunout tahle pole. Ale to se mi taky úplně nechce. A víte co, tak zatím to vypadá, že jídelna stačí. Tak bychom ji možná mohli jenom trošku upravit. Zmodernizovat. Wow. To by se možná dalo. Ale na to nemáme. Tak jo. Dobře, namísto toho bychom mohli udělat... Jo, Ilános dostane knihovničku. Tak je to výzkumník, tak se nesmějte. Cože? A, vlčák se posral, zbláznil a jde do všech. Ježíš Maria. Vstávat? Kverty, tak dobře. Dobře, Kverty, ty nevstávej. Jiřa nevstávat, ty jsi dobrý mlátič. Taravo vstávat, ty nejseš tak dobrý mlátič, ale do toho cizinče vstávat, zmlaď ho. A Ileane, když to vidíš, tak buď hrdina a zmlaď ho. A Kverty, ty jdeš přímo do rány zmlácení. Tak, je to tady bitka. Zmlaďte ho rychle. On chtěl zabít Láďu Hrušku. To je... Já bych mu odpustil, ale... Útočit na Láďu Hrušku, to je hnusný, to je fakt hnusný. No, taky koukám, že jsme ho dobře zmátili, fajn, beru zpět. Tak jo. No dobrá. Na poli koukám, pracuje nějak málo lidí. No ne, pracuje jich dost, co to mám bejt. Fajn. Uvidíme. No, že máme málo medicíny, to je asi pravda, krucinál. Co nějakých serigium? Máme. Jo, valisačka je naše těžařka. Kverty, jestli můžeš, tak dělej na serigiu. Páč se bojím, že pro vlčáka budeme potřebovat hodně dalších léčiv. Ale dobrý, tak jako policejně jsme to zvládli, myslím. Hele, kdo jsi k nám přidal? Wow. Tak jo, tak po jednom z nových odběratelů ho nazveme... Dexík. Jo, Dexík neumí moc střílet, neumí moc bojovat, dáme mu nějakou pistoli, ano, sapíka. A uvidíme. Uvidíme, myslím, že se může hodit. Ubytujeme ho tady. Tarovovi necháme jeho starý pokoj, sice je malej, ale zase ho má dobře zařízený. Yes. Tak. No, vlčáku jako. Kámo. Už je dobrý. Tak ho necháme vyspat. Ráno se bere zbraň a bude to. Pane bože. Tohle jsou událostmi nabité díly. Uděláme tady elektrickou pec na tavení kovů. To se bude hodit. A vůbec těch kovů bychom asi měli tavit víc. Když teda koukám, že na to nějak není čas. No což. Jo, prodej. Přijeli nám obchodníci, počkáme do rána. Necháme Ilána vyspat po tom, co tady musel zmlátit vlčáka, což pro něj jistě byla velmi traumatická zkušenost. Tak, Ilána, ale už spíš dlouho. Jo, to prodáme. Ne. Taky si necháme, prodáme, co s tím? Teda jako vím, co s tím, ale jo. AI Core prodáme, i když by se nám mohl jinak hodit. Cigára si necháme, karamelky si necháme, uran si necháme. Dokonce bychom možná měli ještě dokoupit. Aha. No. Automatická věž, to se mi líbí, ale je to teda taky pěkně drahý, bereme ji. Je, arkáda, hra. Spell tanky, no dobře, tak jo. Koupíme si spell tanky.
Jo, super. Dobrá, bezpečnost 3 je hotová, takže vyzkoumáme. Třeba... Jo, rybí průmysl. Oh yes. Co jsme to vlastně koupili? Ten základ na věž a ještě něco. Jsem si jistý, že jsme koupili ještě nějakou blbost a už nevím co. Hned jsem to zapomněl. Jo, očáku, zbraň. Až doděláš teda tu ocel, páč, ocel se hodí. Ty umíš střílet? Ne. Tak si vemeš starou taravou, cizincovou zbraň, tam přinášela štěstí. Tak. Bezvadný. Sklady se zase plní jídlem, což je hodně dobře. A já vím, co jsme chtěli udělat. Tady tu lepší větrnou turbínu a taky, že ji rovnou uděláme. Nevím ještě kde. Možná tady? To je divný místo. Tady. Prostě a jednoduše. Jo. Důvod, proč ji uděláme, je to, že tady za chvilku hodíme minimálně dva chlaďáky, takže abyste si nemysleli, že se jenom vymýšlím kraviny, ale vymýšlím. Tak, jo. Zdá se, že situace už je hodně dobrá. Hodně jsme se vzpamatovali ze všeho. Aha, jo, to je Dexink, jasně. Tady Kujan Kujana jsme ještě nenabrali, že jo? Ale nabereme. Ve správný čas. Kdo má zase špatnou, jo, valisačka. No jo, to je taková depresivní ženská ta valisačka, to jste si asi všimli. Ta má v podstatě pořád špatnou náladu. Já neříkám, že ji nechápu, jako když je člověk stvrdlej tady, tak asi těžko bude mít nějakou ohromnou radost, no ale... Jo, dobře, budeme dělat trošku víc třísek. Protože proč ne? Aha, tohle je dobrý. Když jsme teda u těch různých věcí, tak bychom taky asi mohli udělat kompostér. Budeme si vyrábět vlastní kompost. A elektronická vodu... No, to potřebujeme. To potřebujeme. Ale lidi. Že to potřebujeme, ještě neznamená... Že si neuděláme pořádnou laboratoř na elektroniku a podobné věci. A uděláme ji tady ve skále. Takhle ji napojíme na sklad. Tak. A tak. A tak. Jo. To bude naše velká elektronická laboratoř. Jej. No ale priorita bude udělat tady chlaďáky. Hned co skončíme s tímhle. Tohle vlastně teda počká. Tak, jo. Wow, ta turbína jede. Ho, ho, ho. No, ale když ostatní stojí, tak nám sama dost energie nedodá zjevně. To je vidět. No, ale i tak je to slušný. Teď jde hodně. Jo, dobrý, s tou si myslím, že už to utahneme. Jo, tahle se úplně zastavila, protože tu má, jasně. No tak tuhle můžeme zrušit. To nevadí. Tak, a možná uděláme ještě jednu tuhle. A uděláme ji hned vedle. Takhle. Jo. Tím si myslím, že ztrátu té jedné turbíny dost dobře nahradíme. Tahle nám dává mnohem méně než tahle. Takže bezvadný. No. Jo, máme tu hru. Ano. Naše mešita se bude zabývat uctíváním her. Tak, zkusíme někde připravit tu automatickou věž. Přemýšlím, ještě na nás nikdy nespad úplně útok samostatný. Jako z oblohy, doprostřed základny. Ale, kdyby spadnul, tak by určitě bylo dobrý tady někde mít obranou věž. Třeba tady. Nebo tady takhle u Ilánova baráku, kápete? No.
Jo, ano, Ilanos bude mít obranou věž. Ach jo. Kanónovou věž taky potřebujeme. Tak, stavte pořádně. Ještě, že máme spoustu plastocely z nájezdů. Takže chceme dělat steel body, plasteel body. To určitě. A jo. Budeme dělat, dokud nebude. 210. Budeme dělat taky, dokud nebude. Aspoň 100. Budeme dělat pořád. A budeme dělat, dokud nebude, já nevím. 100. Zatím. Tak, jo. Koukám, že na laboratoři se pilně dělá, rovnou tam uděláme dvě dveře. Dvě plastocelové dveře. Jo, myslím, že plastocely ještě máme dost. Tak. Bezvadný. Tady už se na to maká. Zavedem tam energii. Tak. Ještě se podíváme tady na kupce a tím asi skončíme dnešní epizodu. No, to si necháme. Jo, to je asi tak všechno. Takže přátelé, loučím se s vámi a uvidíme se u další epizody. A nezapomeňte, že Mešita už má využití. Oh yeah.